Kluzná rybářská spojka, v podstatě lano si dáte, takhle vznikne vám oko, pardon, ještě jednou, já si to udělám asi takhle, tak ještě jednou to budem. Takhle, je tam vidět to oko, jo, takže takhle, dobře, takže, tak, ještě jednou, tak, kluzná rybářská spojka s okem, lano si dáte na půl, vznikne vám oko a máte řádově půl metru lana. Kde máte oko, si chytnete lano v pěst a palec dáte směr volný konec a opětovně přes oba dva uděláte dvě otočení a v podstatě místo palce vložíte volný konec a vznikne vám v podstatě dvojité očko rybář s kluzným okem, do kterého můžete následně třeba vložit karabinu, stáhnout. Hodně se používá třeba na kmenovce nebo jako nejkratší úzel někde v podstatě v nějakém místě kotvení.